Vampola na Bulli, to bude důležité. 14 sekund do konce a 14 navazování. Proti Vampolovi Persson a Vampola je vykázán z kruhu. Takže nastoupí Klepiš, ten měl výbornou účinnost na Bulli na začátku turnaje. No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisu, ale Kotout se odráží na švédské hole, Vampola o něj bojuje. Voráček posílá před bránu, Rachounek na pál, gól! Gól! Rachounek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Rachna kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rachounkova zcela prosvištěla do sítě. Neuvěřitelný boj za brankou, tam Voráček výborně poslal ten puk do prostoru před bránou. Rachounek byl úplně sám, krásně trefil do horního rušku. Tohle rána tohle turnaje. Čas 59-53. Karel Rachounek vyrovnává stav semifinále na 2-2.